Já vám přeji krásný den a vítám vás u nového vlogu. Dneska máme pátek, je 14. května, něco před 11. a já jsem si dneska nastavila budík na 6 hodin s tím, že si užiju to klidné ráno bez Šarlotky, prostě, že se nemusím hned starat, že prostě si dám kafe, připravím si nebo prostě budu produktivní. Kávu jsem si dala, no? No pak je pivuj. Trošku jsem nevychytala ten zvuk u budíku. A ráno nás probudil teda zvuk poplachu, takže si to dokážete představit. Šarlotka začala plakat. Já jsem taky byla v šoku, protože už jsem ani dlouho jako takhle nevstávala na budík, ale celkově ten zvuk to bylo šílené, takže... Psala jsem to i na Instagram a jedna slečna mi psala, že jak já mám ty chytré hodinky, takže si tam vlastně můžu nastavit budík a že mi to začne vibrovat a postupně mě to bude budit. Což mi vůbec nedošlo vlastně, ale já mám iWatch 3 a oni vydrží fakt jako nabité jeden den. Jako zvládli by i noc, ale prostě na další den by nebyly připravené, že? Takže to nějak ale zkusím, protože mi to fakt vůbec nedošlo a je to super. Protože Šarlotka spí se mnou, takže by to asi vždycky probudilo, i kdybych tam nastavila nějaký zpěv ptáčku. Takže jsem si řekla, že začnu vstávat dřív, protože mi fakt přijde, že ten den rychle uteče. Když vstáváme třeba o 7:30, jako ona se probudí v 7, dejme tomu, ale až o 7:30 vylezeme z postele. A musím říct, že jsem fakt jako více produktivní. Fakt jsem si zacvičila jogu, kterou jsem už hrozně dlouho necvičila, když si fakt jako jsem ji pravidelně cvičila. A chtěla jsem se k tomu vrátit, protože vás to tak příjemně nastartuje do toho dne. Cítíte se tak protažení a je to super, takže tohle chci určitě zařadit. Potom jsem si zacvičila, dala jsem si sprchu, namalovala se, už mám i hotový oběd. Dělám vlastně takovou zdravou nebo zdravější verzi kuře na paprice. Já vám potom řeknu, co jsem tam všechno dala, jak jsem to dělala a tak, protože je to fakt jako úplně mňam. No a to je asi tak jako všechno, co jsem chtěla říct takhle na úvod. A teda doufám, že se vám tohle video bude líbit. Takhle teda vypadá náš dnešní oběd, ještě k tomu udělám rýži a bude hotovo. Je to fakt úplně jednoduché, chutná to skvěle, takže to určitě vyzkoušejte. Vlastně na kokosovém oleji jsem udělala cibulku tak do zlatova, potom jsem si kuřecí maso nakrájela, osolila a hodila jsem ho právě k té cibulce, nechala jsem ho zatáhnout, potom jsem dala asi 3-4 lžičky sladké papriky koření, zalila jsem to trošku vody, vařila jsem to asi tak 15 minut, potom jsem přidala trošku mléka a asi 100 gramů žerve a to je všechno, co tam je, chutná to úplně super, takže na dnešní oběd se fakt těším a možná jsem toho mohla udělat. Já jsem po snídani a Šarlotka teď obědva a vypadá to, že jí tu chutná. Mňam. Mňam? Jo. Jo? Co ty? Tak řekni, mami. Mami. Si. Si. Nej. Nej. Jo! Šarlotka se naobědvala, šla si umýt ruce, vzala mě za ruku, posadila mě na gauč a přiznám, že úplně hned takhle usla. To je tak, když někdo vstává v 6 ráno, no. Ach jo, nemá plínu, sakra. Snad se nepočůrá. Já jdu teďkom využít toho, že Šarlotka spinka a byla jsem teda po dlouhé době taky konečně něco nakoupit jiného než potraviny. Vám ukážu takový můj nákup z Pepka, Teska, HMka a tak dál. A třeba se to někomu bude líbit, třeba to bude pro někoho dobrý tip, no a jdeme rovnou na to. Nejdřív vám ukážu teda věci z Teska, vzala jsem tam Šarlotce tady ten kyblík na pískoviště, které má vlastně u rodičů na zahradě, jsou to takové zmrzlinky, tady to se dá oddělat a může se dělat z písku právě takové zmrzlinky. Byla k tomu i taková naběračka a bylo to tam v akci. Potom jsem tam vzala tady ty mističky, ty taky byly v akci, jedna za asi 40 korun, tak jsem si říkala, že je to fajn třeba na oříšky, na olivy nebo na něco takového a byly tam i v jiných barvách. Nedávno u nás byla kamarádka a měla pro malou tady ten bublifuk, tak jsem se ptala hned, odkud ho má. Říkala, že je i v Kauflandu, protože až vám to ukážu, to je úplně boží věc. Taky jsem to sehnala v Tesku, stalo to do 200 a fakt jako doporučuju moc, protože tohle Šarlotku strašně baví a
nevím jak vaše děti, ale moje malá, když vidí bublifuk, tak pořád chce, ať foukám, dělám bubliny a tak a co si budem. Moc mě to nebaví, takže tohle je fakt jako objev roku. Zmačknete. Musíte počkat. A už. To je fakt úplně boží a máte milion bublin a Šarlotku to strašně baví. Do Pepka si skočím určitě ještě i sama, protože jsem tam byla s kočárkem jako se Šarlotkou a jsou tam takové malé uličky, takže to bylo takové náročné, ale bylo tam plno super věcí, takže fakt si tam skočím ještě sama. Jako první za 35 korun jsem v Pepku sehnala tady ty formičky na nanuky, jsou tady vlastně takový plameňáci, byla tam i jiná barva, myslím. No a Šarlotka nanuky úplně miluje, takže jsem něco takového uštěla delší dobu, ať si je takhle můžeme tvořit doma, z čeho máme rádi. Potom jsem v Pepku koupila tady tu zapékací misku, třeba na pečenou kaši, na nějaký malý dortík nebo prostě na cokoliv. A už jsem to dlouho chtěla, něco takového, takže mám radost. Stálo to taky 35 korun, což je úplně super a určitě jsem si jich mohla vzít rovnou více. No a jako poslední tady ten hrníček, velký hrníček s počálkem, je to úplně pěkná růžová, takhle na videu vidím, že to moc nejde vidět, ale obojí stálo teda 120 korun a prostě mně se to hrozně líbí. Ta růžová s tím zlatým detailem a byly tam i jiné barvy. Teď vám ukážu věci z H&M, začneme třeba tady těma čepičkama, kloboučkama, kšiltovkou, protože Šarlotka nutně něco takového potřebovala, měla čepičku jen na jaro a na zimu, takže když svítilo sluníčko, tak tohle právě chybělo. No a jako první jsem tam vzala tady ten slaměný klobouček, který je úplně parádní. Je to teda velikost 98 klasicky a sedí úplně skvěle. Tahle kšiltovka z motýlky je teda velikost 4 až 8 let, myslím. Ale taky sedí skvěle. Dá se to tady vzadu ale nastavit. Dále jsem jí tam vzala tyhle trička. Tohle je úplně krásná zelená. Já nevím, proč to ten mobil nebere. Každopádně tohle tričko stálo 199 korun, hrozně se mi líbí takové prostě na léto, i ta barvička je fakt krásná, ale to vy nevidíte. A potom tady to zase s motýlkama a to stálo 69 korun. Ale tady ty džíny, nebo džíny, jsou to legíny vlastně, které vypadají jako džíny, jsou totiž úplně elastické, pohodlné, fakt. No, stály 399 korun a tady mají na kolenou takové králíčky vyšívané. No a scháněla jsem pro Šarlotku nějaké tepláky, protože jsem zjistila, že už má všechny fakt jako akorát. No a teda v H&Mku jsem vzala tady ty tepláčky, vzala jsem je dvakrát ještě v tmavě modré, ale ty jsou teď v pračce, protože už měla na sobě. Sedí skvěle, jsou takový příjemný materiál, teplý. No a stály 249 korun. Já vám říkám původní cenu těch tepláčků. Oni stály teda 249 původní cena, ale měli jsme je za 183. No a poslední tady ty šatičky, kde jsou takové nanuky. No a teď vám ukážu, co koupila babička Šarlotce, nebo moje mamka. Od Majoralu tady ten set, hrozně se mi to líbí. Jako jak mi to ukazovala na fotce, tak jsem si říkala, že to je takové divné, ale když jsem to Šarlotce oblekla, tak je v tom úplně hrozně roztomila, vypadá to fakt krásně, tady jsou takové mašličky, ramínka. Je to teda označky Majoral, to už jsem říkala, a k tomu jsou takové kraťásky a fakt je v tom úplně sladka. Dneska mi dorazil balíček ze Smiling Baby, v rámci spolupráce na Instagramu jsem si vlastně vybrala tady ty podkolenky pro Šarlotku. Vzala jsem jí tam tady ty růžové s mašličkou, jsou vlastně háčkované, potom takové dohněda, bežová teda, nevím jak to nazvat to, co tady je, ale taky se mi hrozně líbily. Potom bílé holé s mašličkou a šedé holé s mašličkou. A chtěla jsem právě od každé barvy nějaké, protože Šarlotka má více šatů, více barev oblečení, tak ať to vždycky nějak sladíme. Tady všechno tak ukazuju, tak jsem vám chtěla ukázat můj opožděný dárek ke dní matek od Šarlotky, protože tam prý jako na den matek bylo zavřeno, říkala. Je tady 140 umělých tulipánů, hrozně se mi to líbí, protože vypadají jako živé. No a ještě nevím, kde to dám, ale je to úplně krásná dekorace, vlastně je to tulipán po tulipánu, takže i třeba na fotky hezké a tak, a možná to dám i na balkon, ještě uvidím. Zatím to mám pod televizí. Hlavně jsem vám chtěla ukázat tady ty botičky na jaro, léto, právě když je teplej, protože Šarlotka neměla žádné takové otevřené boty, otevřenou obuv, měla samé tenisky, no má samé tenisky a tak. Takže v bati za 500 korun tady tyhle, takové fialové, i tam ty jsou fialové, musím ještě potom sehnat nějaké bílé nebo
jinou barvu, která se hodí k více věcem. A je to teda 24, má je trošku větší, ale už je na sobě měla a nějak to nevadí. No a z Deichmannu za 400 tady tyhle ty takové sandálky, které jsou úplně nádherné. Jako já moc sandálky nemusím, ale tyhle, ta barva fialková je úplně nádherná. Mají tady vlastně takové nápisy a jsou fakt jako parádní. Tyhle se mi hrozně líbí, jsou trošku takové vyvýšené a vypadají fakt pohodlně. Já už je taky na sobě Charlotte měla a chodí se jí v nich pěkně. My jsme jeli tady k rodičům na zahradu, protože i když je hnusně, tak je docela teplo, když se aspoň tady Charlotte vyvenčí a zároveň vyvenčíme pejsky, že? A pojďme dát pusu. Hodno. Jo. To je tak sladké. Úplně si užívám tady to období, kde mi pořád dává pusinky a vůbec jí to nevadí. Domů prší. My jsme teda už doma, docela jsme zmokli, jak jsme šli z auta, protože začalo fakt jako hodně pršet. Charlotte předvedla zase parádní scénu, protože pršelo, všude byly kaluže, ona chtěla do kaluží a já jsem chtěla domů, takže všichni věděli, že Charlotte jde domů, vzhledem k tomu, že umí být fakt hlasitá a má takový specifický pláč, tak si myslím, že už hodně lidí jako takhle na dálku pozná, jaké dítě to jde, nebo že ty moje opičko. No není kaluž, tam byla, tak pojď ke mně, hopi. Pojď se ukázat. Tam pusinku, milý. Není tam kaluž, no. Jo, je tam kaluž, aha. Vidíme takovou rovnou střechu. A tam je vlastně kaluž. Šajnko, budeme péct? Ne, tak maminka sama. Ne. A já jsem si včera vzpomněla, že jsem si asi 2 měsíce zpátky koupila tuhle kuchařku kalorické tabulky. A vzhledem k tomu, že já si počítám kalorie v aplikaci kalorické tabulky, tak mě to hned zaujalo, jak jsem to viděla. Objednávala jsem to teda na stránce megaknihy.cz. A co je na tom super, počkejte, protože moje dítě tady zase potřebuje asistovat. Co je na tom super je to, že u každého receptu, co tam je, vlastně máte tenhle QR kód a vy si to vždycky do té aplikace naskenujete, napíšete, kolik to má gramů a všechno vám to už vypočítá, nemusíte to tak zdlouhavě dělat, což je super, ale jako popravdě ještě nevím, jaké jsou ty recepty, jestli chutnají dobře a tak, protože jsem to ještě neskoušela. No takže si dneska společně připravíme tady to brownies z červené řepy, protože mám docela dost červené řepy už nějakou dobu a potřebovala bych ji zpracovat. Mám teda už nachystaný recept a tady mám nachystané ingredience. Mám tady převařenou červenou řepu, střední banán, rýžovou mouku, tady mám sladidlo erytritol, holandské kakao a kypřící prášek a ještě někde měla mít vajíčka, sakryš. Fakt zblázním. Ona si ze mě dělá srandu. Co to udělala, Šajo? Řekni mami. Promiň. Ty vogo, tak to je super. Bojí, bojí? Co to znamená? Mouka. Wow. Wow, to je můj. Mouka. Tam jo, to pí. A řekni já. Já. Míchám. Já.
Hotovo je to? Jo. Jo? Jo. Dobře. Tak to dáme do formy, jo? Řekni jo. Jo. Tak a dáme to tam. Je, tebe, eko, eko. Je tady, mňam, mňam, mňam. Chceš tam čokoládku? Je. Tak dej tam, hodí tam, položí to hezky. Tak, tu dej tady. Na, tuhle dej tady. A ještě tam dáme tady ty moje oblíbené jahody, které se nejspíš stejně spálí, ale prostě. Tak a dej je tam. Tak, víš? Já nevím. A takhle teda vypadá naše brownies zatím. A jsem zvědavá, jak se to povede, že? Takhle vypadá to brownies a vypadá to, jako by to bylo spálené, ale jako podle mě to není spálené. Ta červená řepa je prostě taková tmavá. A do toho ještě to holandské kakao. Tak jsem zvědavá, no. Ty jahody, to se dalo čekat, že zase budou takové škaredé, ale stejně jsem je tam dala, protože jsem neměla čerstvé ovoce. Už je asi úplně blbé světlo a blbá kvalita. Každopádně moje mamka mi pohlídala Charlotku, a já jsem si skočila do HM-ka, koupila jsem tam něco sobě, tak vám to za chvilku, nebo až budu doma, ukážu. A ještě jsem se stavila v Pepku a měla jsem v košíku takovou panenku pro Charlotku. A už jdu k pokladně a řeknu si, že z toho ani nebude mít takovou radost jako z autíčka, protože jako ona má fakt teďkom období autíček, tak jsem se vrátila. A panenku jsem vyměnila za hasičské auto, které by mělo dělat zvuk. Takže jako doufám, že bude nadšená. Ty máš hasiče? Titi! Titi, tidít! Ne, titi! Z Pepka za 150 korun asi. A tolik radosti. Brownies se chuťově fakt moc povedlo, ta červená řepa tam vůbec nejde cítit. No a teďkom jsem si naskenovala ten QR kód do kalorických tabulek z té kuchařky. A jeden takový čtvereček má asi 75 kalorií, což je úplně super, protože je to fakt syté, ale samozřejmě nepočítám tu čokoládu, co tam je, no. Já vám jdu ukázat pár věcí, které jsem koupila v Pepku, jako první tady ty mísy, z kterých mám strašnou radost. Jestli jste viděli moje video, jmenuje se to Nákup na For Home, tak já jsem si tam na For Home objednávala přesně tyhle misky, ale objednávala jsem je v takové hezké modré, přišla mi úplně strašná zelená. Takže když jsem v Pepku viděla tady ty v téhle krásné růžové za 60 korun, tak jsem to hned brala a mám z nich úplně radost. Potom jsem si tam vzala tady tu krabičku, budu ji používat na vatové tyčinky, protože mám jednu podobnou na vatové tamponky, takže z toho mám radost. Stálo to 50 korun a jako poslední tady ten organizer, panebože šajo, já se s tebe zblázním. Tady. Ano, to je organizer. A ten jsem si vzala do koupelny, do skřínky, budu si tady třeba dávat nůžky na nechty, tady tež něco, nějaké krémy a takové věci. A stálo to taky 50 korun, takže úplně super. No a to je všechno z Pepka, ještě jsem tam vzala vlastně ty hasiče, to hasičské auto pro Charlotte. Teď vám jdu ukázat pár věcí z HM-ka, tentokrát pro sebe, já vám to za chvilku ukážu ještě na sobě, ale zatím takto, protože scháněla jsem nějaké klasické černé, prostě obyčejné kraťasy, které se hodí ke všemu a sehnala jsem v HM-ku tady ty. Mají takhle kapsy, nevím, proč to vypadá jako modrá, je to prostě černá. No a stály 299 korun. Potom jsem si koupila tady to kratší tílko, které je úplně úžasné. Takhle to možná nevypadá, ale fakt jako když jsem si ho vyzkoušela, tak dělá úplně ploché bříško, velké prsa, jo, jako prostě úplně ideálka. Tady ten materiál se mi začíná hrozně moc líbit poslední dobou, takže bylo tam i takové fialkové a určitě si ho taky pořídím. A stálo to 250 korun, 249 korun. Poslední kousek tady ty krásné oranžové šaty. Mně ten mobil zase nebere tu krásnou barvu, ale někdy vám to ukážu na denním světle nebo na Instagramu. Každopádně vůbec jsem si je neskoušela, takže mám takové
celkem delší, ale to vůbec nevadí, protože minulé leto si pamatuju, že jak jsem běhala za Šarlotkou a měla jsem krátké šaty, tak jsem se fakt cítila nepohodlně. No, ale jinak, jak jsem si je zkusila doma, tak se mi fakt líbí a je to zase ten materiál. Já nevím, jaký to je materiál, ale prostě hrozně se mi líbí. A stály teda 299 Kč. A byly tam, myslím, ještě v černé barvě. No a já vám to ukázat všechno na sobě. Začnu tady tím tílkem, protože z toho mám úplně největší radost. Dělá fakt úzký pas a větší prsa, takže to je fajn. Je to úplně takový elastický materiál a fakt jako si musím zajet ještě pro to fialové. Tak kraťasy jsou prostě takové klasické, černé, mají kapsy vepředu, vzadu. A vzala jsem si teda XS-ko, ale v pohodě, jako bych spíš nesla S-ko, ale řekla jsem si motivace. No, ne, jako sedíme dobře, takže tak. Já jsem vám chtěla říct, že já fakt jako skoro vždycky, nebo snad vždycky nosím spíš neutrální barvy, prostě béžová, černá, šedá, bílá a takhle. A pro mě je tahle oranžová docela změna, ale říkala jsem si, že bych fakt chtěla začít nosit více barevné věci, obzvlášť takhle na jaro, léto, a když jsem tam viděla tady tu oranžovou, která se mi fakt jako hrozně líbí, ta barva, tak jsem si ji ani neskoušela, prostě jsem si ji hned vzala, i ten materiál se mi strašně líbí. Ale vy mi schválně napište do komentářů, co si o tom myslíte, jestli mi tahle barva sluší a celkově, jestli mi sluší takové šaty, ty ponožky, no to je jedna. Co myslíte? Já nevím. Je to fakt jako takový nezvyk. Ale jinak jsou hrozně krásné a pohodlné, takže z těch mám radost. A mám špína ve zrcadlo zase. Vzhledem k tomu, že už je skoro, nebo už je 9 hodin, tak bych tady tento vlog ukončila. Určitě mi dejte vědět dolů do komentářů, jestli vás to bavilo. Jestli vás baví takhle koukat na nějaké nákupy ve vlogu, nebo máte radši, když se točí samostatné video s nákupama. No a pokud byste mě chtěli podpořit, tak budu ráda, když mi dáte odběr, like a právě nějaký komentář. No a můžete mě sledovat taky na mém Instagramu, kde jsem jako máma Dominika. A těším se u dalšího videa, tak se mějte krásně.